Další wrestlingová akce od AOV Breakout už je za dveřmi. 2.6. neboli Den wrestlingových dětí se blíží. A já vás vítám u speciálního pořadu preview show AOV Breakout. Tady si budeme rozebírat celou kartu, všechna oznámená jména, organizační věci, odpovědi na vaše otázky a také můj názor jakožto promotera, který skládal dohromady tuto akci spolu s dalšími členy managementu AOV. Čili pokud jdete úplně poprvé na akci AOV, tak toto video se vám bude hodit úplně nejvíc. Pokud patříte mezi věrné fanoušky, tak dostanete takzvaný hype k AOV Breakout, dostanete v tomto balíčku, v této kostce úplně všechno na jednom místě, tak abyste se co nejvíce naladili na tuto akci a také z mé strany k tomu dostanete tu další hloubku, tu další dimenzi, abyste se mohli těšit ještě víc. Vstupenky jsou stále ještě v předprodeji přes Ticketstream, což je náš tradiční partner. Vstupenky jsou momentálně k dispozici pouze ve druhé kategorii, což znamená druhá řada sezení až dále, tedy třetí, čtvrtá řada a také stání, když už nebude moci si sednout. Čili to je druhá kategorie za 339 korun v předprodeji. Ten předprodej běží do 1. června 23 hodin 59 minut. Čili jakmile se z 1. června stane 2. červen, tak už předprodej není možný, ale to neznamená, že nejsou k dispozici lístky. Pakliže se nevyprodá. To je také další možnost. Pokud se vyprodá, tak bohužel už žádné lístky na pokladně nebudou, ale pokud budou, tak jejich cena bude 450 korun, čili pokud víte, že chcete jít, ale ještě nevíte, kdy si koupíte lístek, tak rozhodně s tím neotálejte a běžte na Ticketstream a kupte si ho ještě třeba dnes po zhlédnutí tohoto videa. Nemůžeme začít ničím lepším než main eventem, neboli hlavním tahákem, což na AOV Breakout 2.6. bude zápas, na který já osobně se moc těším jako fanoušek a možná ještě víc jako promotér. Bude to vůbec první obhajoba titulu historicky prvního AOV šampiona Ikara proti Luckymu Kidovi. AOV šampion versus vítěz 16 karat gold 2019 main event AOV Breakout. Teď si pojďme pustit pozvánku na tenhle ten zápas. Here since day one. You guys are not just my neighbors as Hungarian, but you guys are my brothers. You are my family. Eliminate one. I will to fly. Yes, my soul. Rent and take. My friends are break your heart. Inside us until you are born. Gotta pick up the pieces one by one.
kdykoliv vidím ty obrázky, ta videa ještě s tou hudbou, tak se těším ještě víc a víc na tenhle ten hlavní zápas, o kterém si myslím, že bude opravdu skvělý. Ještě chci vyjádřit velké díky americké kapele As Everything Unfolds, která nám dala povolení k tomu využít jejich písničku Divided, což je písnička z EPčka Closure z roku 2018. A my jsme to využili od půlky zhruba toho klipu a dodává tomu ještě ten další element k tomu, aby člověk cítil ty emoce, aby člověk cítil, o čem to vlastně je. Pokud jste nikdy neviděli předtím Ikara nebo Luckyho Kida a nikdy jste nebyli na akci, tak tenhle ten 2,5minutový klip vám pomůže jednak pochopit, co se stalo na Championship Night. Myslím si, že je to naprosto jasné, k tomu není potřeba ani nic dál říkat. A také vědomí toho, že to jsou dva skvělí talenti, kteří mají před sebou, si myslím, skvělou budoucnost. Ikarus oslavil vlastně na naší akci, když byl korunován jako šampion, také 30. narozeniny, takže není už úplně nejmladší, ale myslím si, že ho čeká vůbec to nejlepší období, ať už tedy u nás, nebo potom někde jinde. No a Lucky Kid, ten má naprosto fenomenální rok, je to momentálně možná vůbec nejžhavější evropské zboží. Objektivně vyhrál prestižní turnaj 16 karat gold 2019, kde porazil obrovské hvězdy kalibru Ilya Dragunov, Walter, Axel Dieter junior a určitě jsem ještě na někoho zapomněl, ale to není podstatné. Prostě Lucky Kid má fenomenální rok, jde strašně nahoru. Vás si získal na Championship Night, to bylo vidět, byl to pro vás jeden z favoritů, byť tam vystupoval jako náhradník za zraněného Markuse Mitru, ale získal si vaše srdce. No a já jsem hrozně rád, že jsme tenhle ten zápas mohli nabukovat, protože jednak je to zápas first time ever. Poprvé vůbec tito dva se střetnou v singlu. Oni mají spolu velkou historii v tag teamových zápasech Young Lions, Arrows of Hungary, mimochodem ten poslední zápas této velké týmové rivality, která trvala snad možná více než 3 roky, tak byl tady právě v Praze na AOE 10 v říjnu roku 2018, takže to má symboliku, ale nikdy proti sobě nešli singlu, jeden na jednoho. A oba dva se na to hrozně těší ve chvíli, kdy jsme jim to oznámili, že jednak budou main event, kdy jsme oznámili Ikarovi, proti komu bude obhajovat jako proti prvnímu vyzývateli, a když jsme dokázali sehnat Luckyho Kida, což bylo velmi těžké, on dokonce 1.6. den před akcí bude mít velkou akci VXV Superstars of Wrestling, kde bude i Ken Shamrock, Joey Janela a další, takže bude mít za sebou velkou akci, ale hrozně tady chtěl vystupovat, my jsme rádi, že se to podařilo domluvit, to je jedna věc, a ještě o to víc jsem rád, že jsme mohli nabukovat tenhle ten zápas, protože opravdu má to evropské parametry naprosto jednoznačně, a tím, že dostanou takovýto prostor, že mají main event, že mají hlavní tahák, že to už nebude druhý zápas pro ně ten večer, jako bylo v finále Championship Night, tak nám můžou ukázat, co je v nich. O tom vlastně byl i ten videoklip. Je to zápas dvou, jednak oblíbenců, ale je to zápas dvou soutěživých wrestlerů. Každý z nich chce vyhrát. Ikarus chce obhájit titul. Lucky Kid by chtěl získat ten titul a obhajovat ho mimo VXV. To je jeho hlavní motivace. Je tam to sportovní zažehnutí a jde tam o onu výhru, o to ukázat, co vás je. Proto si myslím, že nám oba dva ukážou fantastický zápas, který je naprosto jednoznačně hoden tomu, že to je main event, ten hlavní tahák. Já osobně se na něj těším jako fanoušek. Opravdu hodně je to takový ten zápas, kdybych to dal do kategorie, že bych si vzal pivko nebo nějaký jiný nápoj, dal si nohy nahoru na stůl a koukal se na něj někde třeba z dálky, když bych nemohl být u ringu, a vychutnával bych si ho. Tohle to je zápas, který mě osobně by donutil si za něm jet třeba do Německa, do Rakouska. Je to zápas, který opravdu má evropské parametry, dokonce možná i světové v těch indie rozměrech samozřejmě, ale hlavně je to
vůbec první vzájemné střetnutí si bude, že oba dva se chtějí maximálně vytáhnout a oba dva se chtějí maximálně vytáhnout před vámi, před publikem, které mají strašně rádi oba dva. I po tom, co se dělo na Championship Night, ostatně to vám tady můžu ukázat třeba vzorek těch reakcí, ku příkladu, když Ikarus vyhrál, nebo právě když Lucky Kid porazil Sašu Kýla. Zkrátka bylo to hodně hlasité, bylo to hodně živelné a tak to máme rádi a tak to mají rádi wrestleri, takže tohle to je opravdu skvělý zápas a musím k tomu říct, jedině v Praze. Jedině v Praze ho člověk může vidět, měl, když jsme ho ohlašovali, měl suverénně největší odezvu na internetu. Měl odezvu i od zahraničních fanoušků, kteří se chtějí také přijet na, už jen na tenhle ten zápas, ale také samozřejmě na ten bas kolem AV, který se tady vytvořil obzvláště po Championship Night, ale celkově po tom, co si o AV říkají vrsteři mezi sebou, tak už se to začínají říkat i fanoušci, pochopitelně nám pomáhá teď i spolupráce od února s VXV Now, kdy diváci s německým komentářem vidí na vlastně německém networku, řekněme, na německém wrestlingovém Netflixu, jak jsme vidí naše akce, rozumí jim a líbí se jim, protože naše videa tam patří hned po VXV k těm nejsledovanějším. Když nám to oznamovali po nějakých třech měsících, tak se mi úplně rozzářil obličej. Vůbec jsem to upřímně nečekal, ale je vidět, že tam opravdu je kolem toho ten bas a já jsem za to rád. A Ikarus versus Lucky Kid opravdu můžu osobně hodně doporučit. Je to opravdu main event a právě když má k tomu ještě tu tagline, to pod čarou, ten takový ten podtitulek AOV Champion versus 16 karat gold winner, letošní 16 karat gold winner, tak není co řešit, nepotřebuji k tomu přidávat další věty, další slova. Samozřejmě se ale podařilo domluvit ještě jeden velký zápas, který by klidně také mohl být hlavním tahákem u nás, a to je Bad Bones versus Boldo Brown 4Bčka BBBB. A utkání, které také je první vzájemné utkání, ale je to celkem logické, protože Boldovi je teprve 20, možná ani to ne, Bad Bonesovi je 35, takže neměli možná vůbec ani příležitost o tom někdy přemýšlet, že by se někdy střetli, možná by to přišlo za pár let někde jinde, ale přichází to letos u nás. A tohle to je zápas, kterému já bych klidně mohl říkat co-main event, semi-main event, prostě druhý hlavní zápas. Samozřejmě, že vždycky je jenom jeden main event, který ukončuje tu show, ale tohle to je velmi důležitý zápas, kde je hodně v sázce. Tady není řečeno, že to je number one contender match, to v žádném případě, že by vítěz získal možnost příště vyzvat šampiona AOV, ať už jim bude Ikarus nebo Lucky Kid. Tak to není, ale vítěz si výrazně zviditelní své jméno do dalších akcí a rozhodně bude na seznamu potenciálních kandidátů hodně vysoko, protože výhra v takovémhle očekávaném zápase jednak už pro fanoušky Bolda, druhá pro fanoušky Bonce, ale pro samotné wrestlery, tak taková výhra se rozhodně počítá nejenom pro ně, ale samozřejmě i pro nás, protože promovat něco takového je velmi důležité. Samozřejmě bude to úplně odlišný zápas od Ikarus versus Lucky Kid. Bad Bones navíc teď je čerstvý GWF champion, kde tam způsobil velké halo, utvořil si vlastní frakci, dokonce v Defiant Wrestlingu teď napadl Simona Millera, velmi oblíbeného novináře wrestlingového, který před 3 roky začal trénovat a nakonec se stal dokonce i samotným wrestlerem. Ti z vás, kteří sledují wrestling a sledují World Culture a Kultaholic a podobně, tak určitě vědí, o kom je řeč. Takže opravdu John Klinger neboli Bad Bones, o něm se teď hodně mluví zase, v úplně jiném měřítku a k nám se vrací po, řekněme, jedné malé pauze, kdy nevystupoval na Championship Night, ale vystupoval na AOV 10. A zatím má tady tu bilanci 0-1. Boldo Brown, člen New Generation, ten se dostal až do finálové dvojky a odklepal Ikarovi. Přestože mu odklepal,
tak je potřeba říci, že se vytáhlo, bylo to vidět i na vašich reakcích, jednak tam a jednak potom i na internetu, že se vám líbil jeho výkon, nedivím se, mně se taky líbil, už jsme o tom mluvili, ohledně recenze Championship Night v rámci prvního dílu AOE Talk, ale tohle to je zápas, který prakticky jednak tedy může určit, kdo půjde dál, kdo bude mít další třeba velký zápas, nebo kdo se přimíchá do titulového utkání, to nikdo neví, ale je to hlavně zápas dvou generací, dvou odlišných přístupů a hlavně je to borec, který tady už něco znamená, borec, který procestoval prakticky už celý svět a jediné, co zatím nedokázal, je to, že ho nepodepsala WWE. Už byl v TNA, tam dokonce vyhrál nějakou internetovou soutěž, TNA neboli Impact Wrestling ho využívali spíše jako pomocníka, ale na evropských show, nebo když si ho pozvali na Floridu, tak opravdu s ním byli maximálně spokojeni, neměli pro něj místo. V WWE tam nikdy zatím nepodepsal, tak to je jediná věc, která se mu ještě nepovedla, jinak prakticky zvládnul cokoliv. No a proti němu chlapík, který si chce udělat jméno a akce Breakout se k tomu hodí, protože to jméno, ten název tomu nasvědčuje úplně sám. Prostě Breakout, prorazit, udělat si jméno, vystoupit třeba ze stínu. A pochopitelně je to také Breakout pro nás, protože máme už šampiona a můžeme pokračovat dál. Na kartě je samozřejmě ženský zápas, tady jsme oznamovali Xara Grace versus Kisa Dbambi, utkání dvouhle, které se ukázaly už na Championship Night jakožto ochranka Ricka Baxtera, to byla spíše taková oddychová záležitost, ale jsou to děvčata z okolí Norimberka, jsou to hodně nadšené wrestlerky, které se chtějí prosadit v Evropě a jak už jsem několikrát naznačoval, o čem je taky AOV a vidíte to na Boldovi, uvidíte to třeba u Justina Wilda nebo Petra Tiharneho nebo dalších mladých talentů, tak my se snažíme na našich kartách dávat prostor i mladým talentům, které by třeba nedostali vůbec žádný prostor někde jinde, protože v určitých organizacích funguje takový ten old school režim a zkrátka vy nemáte šanci se tam nějak dostat, pokud nemáte nějak hodně kontaktů nebo se třeba neprosadíte něčím úplně jiným. A Xara s Kisou do tohoto rozhodně spadají. Mně se líbil ten jejich přístup, se kterým přijeli na Championship Night a s jakým vlastně s námi vyjednávali. Mně osobně se to velmi líbilo, bylo to nejenom hodně profesionální, ale hodně takové, jak to říct, srdcařské. A to já hrozně, toho já si hrozně vážím a proto jsem jim chtěl dát tu možnost mít zápas, ukázat se publiku a samozřejmě říct si o další angažma, říct si o pravidelné angažma. Obě dvě to vědí, že tady může být prostor pouze pro jednu a ať už třeba vyhraje Xara nebo vyhraje Kisa, tak to automaticky neznamená, že vítězce dáme tady pravidelné angažma. Ono to totiž znamená, že musíte předvést i velmi dobrý výkon nebo něčím vyčnívat, tak abychom uvažovali, že vás zapojíme do toho našeho jakoby projektu, který stále ještě vyvíjíme. Takže ženský zápas je součástí karty, na to se taky hodně těším, protože ženský zápas není nikdy jednoduché bukovat, o tom už jsem také mluvil, a proto vždy, když máte možnost udělat ženský zápas, ne nějaký náhodný, nejenom aby se řeklo, jo, je tam ženský zápas, ale když to má nějaký smysl, což pro mě tady to smysl má, tak to na kartu AOE patří. Čtvrtým oznámeným zápasem, posledním, protože potom už vše ostatní bude pouze jako překvapení, tak je Gauntlet match vůbec poprvé, ukážeme na AOE Gauntlet match, do kterého je přihlášen Atom. Atom
To je figurka, která je spojená s AOV od začátku, také byla spojená s VXV v Praze od začátku. Je to člověk, kterého mají lidi rádi, jiní ho zase nemají rádi. Je to člověk, který budí pozornost, samozřejmě na naši kartu patří a má tady výzvu utkání neomezeného gauntletu, kdy ho postupně mohou vyzývat různí wrestleři, ať už potvrzení, kteří už třeba zápasili na breakoutu, nebo nějací neoznámení wrestleři. Ale dokud budou lidi chodit do ringu, dokud bude Atom vyhrávat ty jednotlivé části gauntletu, což jsou normální zápasy, tak ten gauntlet bude pokračovat. A největší motivace pro tyhle ty potenciální účastníky, protože to bude taková open challenge, to znamená, že se vyhlásí gauntlet a prostě kdo přijde vyzvat Atoma, tak přijde. Tak aby tam byla nějaká motivace, aby to nebylo jenom, že řekneme, hele, gauntlet Atoma, ale nedáme tam žádnou potenciální cenu, tak logicky, kdo by se přihlásil do tohoto gauntletu s dvoumetrovým obrem, který vás je schopen třeba zahodit další 3-4 metry. Tak musí tam být nějaká motivace a proto máme pro lidi v gauntletu velkou motivaci, protože pokud dokážou porazit jakýmkoliv způsobem, a to má pinfall, submission, countout, odpočítání mimo ring, nebo cokoliv, nebo že dokážou donutit Atoma, aby vůbec už do dalšího zápasu nenastoupil, tak vítěz toho zápasu nad Atomem v gauntletu se prakticky přeskočí hned několik příček v tom našem systému, v tom našem takovém interním rankingu a dostane se do vyšších pater, dostane se už tam, kde se bude přibližovat titulové šanci, což by třeba lidé, kteří vystupují u nás třeba poprvé, nebo mají nějakou zápornou bilanci, nebo se jim tolik nedaří, tak by jim trvalo třeba o něco déle. Takže tohle je taková zkratka, možnost zkratky a motivace si tady udělat jméno. Tedy znovu pro členy gauntletu je tohleto breakout moment, je tohleto možnost si udělat jméno, prorazit tím, že porazíte Atoma, který v Praze ještě poražen nebyl, respektive byl, ano, protože na AOV 10 s ním nejenom hodila žena, Alpha Female, ale prakticky Alpha Female poté odpočítala Cerita a Atom je v kolonce poražený, ale ještě ho nikdo neodpočítal, nebo on nebyl tím poraženým z velkým P. Takže velká motivace, určitě, pro účastníky, byť je to samozřejmě těžké, ale kdo ví, kdo se tam přihlásí, kolik jich bude. Sám se na to hodně zvědavý, protože i to byl důvod, proč jsme tohleto chtěli vypsat, zase nabídnout nějakou variaci divákům, nabídnout něco nového, něco jiného, aby to nebyl singles match, aby to nebyl tag team match, aby to nebylo sportovní představení nebo nějaká frakce. Zkrátka zase něco nového a hlavně gauntlet je vždy zahalen do nějakého určitého tajemství, protože nikdy nevíte, co se tam může stát a věřím tomu, že se shodneme na tom, že právě to láká lidi se na dané věci dívat. Pokud vás ten produkt sám o sobě zajímá, tak tyhle ty elementy vás vzbudí ještě větší zájem. Ostatně vy sami jste to říkali i po Championship Night, že se vám líbila ta zápletka z D Machine, která napadla Skula a Atoma a zkrátka, že tam byla překvapení a že to se vám na tom líbí. Takže tady se toho může stát opravdu hodně. Jak jsem říkal, 4 oznámené zápasy, ale to neznamená, že uvidíte 4 zápasy. My se vracíme zpátky k tomu systému, který jsme tady měli vždycky, na Prague Uprising, Golden City Showdown AOV 10. Pouze jsme udělali výjimku právě na Championship Night, kdy to byl turnaj. Chtěli jsme oznámit úplně všechny zápasy, abyste viděli, že nepůjde jenom o turnajové zápasy, ale že tam budete mít výplňovky. A teď se zase vracíme k tomu zpátky, tak abyste měli ten element překvapení, abyste měli na co se těšit. Takže to neznamená, že budou 4 zápasy a půjdeme domů, to v žádném případě. Když se jenom podívám tady na ten roster lidí, kteří nemají oznámený zápas, ale jsou potvrzeni už oficiálně kartou přes náš Facebook, byli potvrzováni neděli co neděli. Od konce ledna každou neděli jsme vám oznamovali
nového účastníka breakoutu. Je tady třeba debutant AOE George Kukas, dvoumetrový borec ze Sýrie, velký bojovník, hodně takový násilnický typ. Na 2 metry má samozřejmě přes to kiloto, ano, ale není úplně tak masivní, takový ten typ, nevím, Kane Taker a další, nebo právě třeba Atom, tak je trochu útlejší. A je to hodně zajímavá postava, já už jsem ho chtěl bukovat dříve, teď nadešel ten ideální okamžik, spojit síly a zjistit, jak se u vás prosadí, protože je to nové jméno, je to zase, říkám, něco úplně jiného. Ne vždycky v Evropě, obzvláště ve střední Evropě, jste schopni najít větší postavy. Velké, silné lidi, kteří dokážou zahazovat s ostatními soupeři, kteří dokážou mít takový ten styl boje, který tady normálně běžně nevidíte v evropském wrestlingu, protože tohle to byla upřímně řečeno dlouhou dobu domena, především v Americe, v WWE, kde tam pod 2 metry to byli trpaslíci, když to řeknu s nadsázkou. Takže na tohle jsem hodně zvědavý, vy už jste tady mezi tím viděli pár chvatů a úderů, zatímco já jsem mluvil, takže George Kuka se vám představí. Ozzy Spencer, velký miláček publika, i přesto, že prohrál na Championship Night další zápas, tak je znovu na breakoutu. Pro ně je to breakout takový, že ví, že si nemůže dovolit prohrát další zápas, protože opravdu to by mohlo znamenat, že i přesto, že je takhle oblíbený, tak hold už další šanci nedostane. Protože zatím pořád jenom prohrával, i když ano, u něj bychom mohli vždy najít tu výmluvu. A to není jeho výmluva, ale je to tak, že vždy se tam stalo něco kontroverzního. Ostatně tady jste teď mohli vidět v prostřihu, že Tarka Naslan použil nekalé praktiky v prvním kole turnaje, tak aby porazil Ozzyho Spencera. Přitom myslím si, že Tarka Naslan zápasil hodně chytře v tom utkání, hodně ho rozvlekl, utahal Ozzyho Spencera, zaměřil se na nohu, nedával mu tolik prostoru, udělal z toho takový v fouzovkách ošklý zápas, ne pro fanoušky to, ne, ale takový, že nedal Ozzymu ten rozjezd. A to bylo velmi chytré od Tarkana, který to málem dotáhl k dokonalosti i ve finále, ale karma je karma. Nakonec se mu to vymstilo. Takže Ozzy Spencer určitě, já ho mám osobně velmi rád, jsem rád, když je na našich akcích, ale samozřejmě také chceme, aby získal výsledky, takže je to další šance pro něj, pokud prohraje, kdo ví, možná to bude konec Ozzyho Spencera v AOV. Určitě pro něj velká motivace, on má Prahu strašně rád, to ani nemusím zmiňovat, vždy po konci každé akce se ptá, jestli bude vystupovat na další akci, že to tady má hrozně rád. Co tomu dál říct? Justin Wilde, myslím si, že to je, jak to tak říci, v té střední Evropě next big thing, kromě Bolda. Osobně bych řekl, že Justin Wilde prožije skvělou druhou polovinu letošního roku v Evropě. A myslím si, že i velmi dobrý rok 2020. Justin šel hodně nahoru. Justin Wilde měl tady zápas s Kulem a pak tady byl v triple threatu, takže zase tolik šance nedostal. Ale teď přichází jako součást New Generation. Jako součást mladíků, kteří chtějí vystoupit ze stínu svých trenérů. Chtějí vystoupit z toho, že mladí smradi nemají co dělat na wrestlingových kartách v Evropě. Chtějí nejenom dokázat, že tady mají určitě místo, nejenom tady v AOV, ale celkově v Evropě, ale chtějí si sami sobě dokázat, že jsou super a vám dokázat, že to tady prostě rozvíří. Boldo už to tady rozvířil, přestože nevyhrál v Championship Night, nevadí. Pokračuje dál, teď má velký zápas. Řekl si o to, nemyslím o ten zápas, ale řekl si právě o tu pozornost mají mít, teď přicházejí jeho kumpáni, Justin Wilde, Petr Tihány. Justin Wilde velmi dobře technicky zdatný kluk, který jde nahoru. To, jak jste ho viděli na AOV 10, zase úplně jinde. Wrestler
Teď jsem nedávno viděl jeho zápas, nevím, jestli to šlo ven, už, jestli to je veřejné, ale Ikaru jsme ho posílali soukromně ten zápas, záznam utkání čerstvého, fenomenální kombinace, schopnost mít skvělý timing, přemýšlet v tom ringu, jak zaimprovizovat, jak pracovat s publikem. Prostě Justin Wild, jsem na něj osobně hodně zvědavý, co vám představí na breakoutu a celkově, jak se bude prezentovat New Generation. Petr Tihálny samozřejmě 0% tuku, akrobat taky. Jméno, které není známé mimo Maďarsko, ale u něj si myslím, že možná z New Generation bude ten třetí nějakou dobu, tedy že tam je Boldo, Justin bude dohánět Bolda a Petr bude dohánět zbytek, ale rozhodně se nemyslím, že by byl nějak strašně povzdálý, protože Petr z těchto tří nám neměl možnost toho moc ukázat. Jediné, co nám vlastně ukázal, je to, že na jeho nástupovku, když šel do ringu, tak vypadly jističe. To je jediná moje vzpomínka, kromě tedy ještě toho super salta uprostřed ringu a také to, že opravdu umí létat do ringu i mimo něj, to je jasné, ale to je tak zatím všechno. Proto je to velká neznámá, já se na to těším. Sami říkají, že to tady chtějí rozbourat a tím nemyslím rozbourat stylem D Machine Chaos, ale chtějí v každém zápase zapůsobit na vás, ani tak ne, na fanoušky myslím, ale celkově, že tady budou získávat dobré výsledky, že New Generation bude postupovat nahoru a že nakonec si řekne o ten titulový zápas. A tohle mě se líbí. A jsou to mladí kluci, který sem přijeli vůbec poprvé, že chtějí jenom dostat šanci. Prostě jenom přijeli, to se mi hrozně líbilo. Oni přijeli, vůbec nevěděli, tehdy, ještě myslím, že na Golden City Showdown, vůbec nevěděli nic, neměli žádnou záruku, jenom přijeli a řekli si o třeba pár minut. Tak říkám, OK, dostanete zápas. I za tu krátkou chvíli, i v ringu s Liorem Ben Davidem, byli schopni Justin Wild a Boldo Brown zapůsobit natolik, že dostali další šanci, už tu řádnou šanci, že byli na bukování. No, a vidíte, jak to dopadlo s Boldem. Dostal velkou šanci, jakožto náhradník za Lorence Romana na Championship Night v singlu. Dostal se až do finálové dvojky. Co bude následovat u Justina Petera? To se třeba už dozvíme na breakoutu. Renegade Nitro, neboli Budapest Bastards. Na co se hodně těším? Je to tech team, který vznikl z dvou velkých individualit. Je to tech team Technika z Dlouhánem, další dvoumetrový Dlouhán, mimochodem, na breakoutu. Takže budeme tam mít velkou diverzitu i v těch fyzických parametrech, což je také dobře. A Budapest Bastards určitě přinesou něco úplně nového. Jsou aktuální šampioni, tak týmový šampioni HCV, to je jedna věc. Mimochodem sebrali pásy Heroes of Hungary. A teď jakoby zastupují Heroes of Hungary, zatímco Ikarus je šampion AOE a Dover se zotavuje ze zranění, takže je to takový kus za kus, řekněme, ale tak to nechci brát. Budapest Bastards tady budou poprvé, byť tady Nitro, tady byl na Prague Uprising a mě osobně se Nitro vždycky líbil a jsem rád, že se sem může vrátit, ale zase s něčím jiným. Budapest Bastards mají super tech týmové kombinace, mají dva super finishery, pokud je budou mít možnost vůbec ukázat. A vidíte, jsou to tech týmoví šampioni HCV. Oba dva bývalí šampioni HCV, individuální. A přesto jsme jim neoznámili zápas. A to mně se líbí v tuto chvíli na breakoutu, protože oni tam přijdou a budou chtít zapůsobit na vás, budou chtít zapůsobit na nás, aby tady byli pravidelnými vystupujícími. A já jsem na to hodně zvědavý. D Machine, Robert Kaiser, Ceritus a Matt Buckna, Mr. Spear, to je nová frakce, která vznikla uvnitř AOE, ale aby AOE rozebral. Robert Kaiser totiž je stále suspendovaný za to, co provedl na Golden City Showdown.
za to, jak stáhl ruku na rozhodčího Jakuba Peška, jak se choval absolutně neprofesionálně v zákulisí, takže ta suspendace trvá. Ale on to lišáckým způsobem obešel, protože ta suspendace se týkala pouze vystupování v ringu jako aktivní wrestler. Na Championship Night se vrátil a zdemoloval český tech tým, dokonce donutil je prakticky se rozdělit, protože já tomu se na skula vykašlal. A začal tahat za nitky, jak říkal potom ve svém prostoru, který je k dispozici na YouTube v celém zemi. Takže D-Machine, která chce vytvářet v AOE chaos oproti frakci New Generation, která chce ukázat tu mladickou drzost, to dravé mládí. Výsledky a výkony v ringu, ukazovat, že mám six-pack a takhle podobně. D-Machine je o něčem jiném. Robert Kaiser umí hrát hru, umí hrát velmi dobře, jak vidno. A to je další element, který je zapojen do AOE akcí. Máme tady několik dvoumetrových chlapíků, siláky, máme tady tech team, máme tady mladíky, kteří se chtějí prosadit, máme tady holky, zkrátka od každého něco. A D-Machine je teď vůbec poprvé, jakoby potvrzena, oficiálně přes kartu, takže nezbývá nic jiného, než se těšit na to, co tam provedou. Tedy pro ty z vás, kteří jim fandí, protože měli tam svůj fanklub, bylo to slyšet, je to i vidět na záznamu, na celém záznamu z Championship Night, že i Robert Kaiser měl tam svůj prakticky fanklub, takže jeho fanklub se může těšit na to, co ukáže Kaiser. Novinkou na breakoutu bude Felix Weber, vyslanec z Evropské unie, určitě jste už viděli jeho výstup, jeho tiskovou konferenci v několika jazycích, tedy z titulky z několika jazyky. Je to úplně nová postava, kterou vám tady budeme mít možnost prezentovat a se na to hodně zvědaví. Říká, že tady chce lidem ukázat, jak bychom se měli chovat, jak fungují evropské směrnice a chce dohlížet trošku víc na AOE akci, protože sám podle svých slov říkal, že to viděl na videích a myslí si, že my potřebujeme edukaci, potřebujeme vzdělání, tak jsem na to hodně zvědavý. No a ještě nepotvrzení, ale budou na show Schwinger Club, Rick Baxter a Brent Rogers přijdou jako tech team. A kdykoliv je Schwinger Club, tak to znamená party. Kdykoliv zazní nástupovka Schwinger Club, tak fanoušci se uvolní. Jsou jakoby utržení ze řetězu. A to já mám rád právě na těch akcích. Je potřeba se uvolnit, protože o tom to je. Být tam sám sebou, neřešit to, že je někdo takový nebo takový. Od toho ty wrestlingové akce jsou.
Projeli jsme tedy kartu, viděli jste i na videích, třeba u některých zápasníků, které jste ještě neviděli, tak abyste se na to mohli naladit. Teď pojďme na vaše otázky, které jste zasílali prostřednictvím diskuzní skupiny. A je tady třeba hned první dotaz, jestli to není nějak důvěrné, existuje nějaký konkrétní důvod, proč nebude Onur Dálar, který byl potvrzen na breakout a na Championship Night vystupoval v té týmu. Měl dokonce i svůj vlastní kebab section. No, my jsme oznámili, že je to po oboustranné dohodě, že už se na našich akcích Onur Dálar neobjeví, respektive tam bylo napsáno, že na akci breakout se neobjeví, ale on už se neobjeví na žádných našich akcích. A vzhledem k tomu, že se chci chovat maximálně korektně vůči tomu druhému, který tady teď ani není vedle mě, nebo není na telefonu, nebo tak, a hlavně nemluví touto řečí, tak si myslím, že by bylo hodně nefér, kdybych o něm mluvil teď a on by neměl možnost třeba k tomu něco říct. A hlavně to ani není tak podstatné. Není to vůbec příjemná věc, kvůli čemu tohle to všechno padlo, ale jak jsem už říkal, je to docela důvěrné, než by to bylo důvěrné, že by to byla nějaká věc, která se o něm nesmí zmiňovat nebo tak, to v žádném případě, ale zkrátka jsme se rozešli a jakoby to ukončení spolupráce přišlo nakonec z naší strany, vzhledem k tomu, že Onur po určitých diskuzích úplně otočil, tak to pro nás byla konečná, takže Onur Dálar nebude, ale jak říkám, z maximální korektnosti a také sférovosti tady nebudu, tak říkajíc, plivat jet na něj, to by, a myslím si, že by to bylo hodně nespravedlivé. Další dotaz, z jakých důvodů ukončil Lorenzo Roman kariéru? Nikdy jsem to nenašel a nikde to také nenajdeš. Já o konci kariéry Lorence vím zhruba od konce října, my jsme si volali, myslím, že na začátku listopadu, takže nějaký náznak jsem měl po AOE 10 a na začátku listopadu jsme si volali, on mi to sděloval. Jedna věc je ta, že u Lorence Romana se změnila práce, ale to není důvod, proč by přestal s wrestlingem samozřejmě, ale je pravda, že ta práce mu hned od nového roku 2019 sebralo spoustu bookingů, než se to všechno sedlo. Právě jedním z těch bookingů byl Championship Night. Samozřejmě, že Lorenz byl jedna z prvních voleb, to o tom ani nemusíme diskutovat. Lorenz Roman tady zanechal spoustu skvělých vzpomínek a osobně já ho osobně jako člověka mám strašně moc rád, jako wrestlera taky super pozitivní člověk. Co tomu říct víc, on mě poprosil, a vlastně všechny poprosil, kterým to říkal, tak si nepřeje vůbec zmiňovat ty důvody veřejně a já to naprosto budu respektovat, takže není to nic ze zdravotních důvodů, není to určitě jenom kvůli práci, to v žádném případě, ale samozřejmě mě to mrzí, protože je to velký talent, obrovský talent, si myslím, a měl mnohem navíc. A třeba se někdy k tomu vrátí, když pochybu, vzhledem k tomu, jak jsme spolu hovořili, ale znovu říkám, budu ctít jeho přání a nebudu to zmiňovat, z jakého důvodu je to jeho osobní život. Lorenz Roman byl gimmick, Lorenz Domške, jak se jmenuje, tak to je člověk, který si přeje být oddělen od toho gimmicku, takže naprosto maximální souhlas a respekt k němu. A myslím si, že tady určitě ve vás nechal spoustu skvělých vzpomínek, byť to bylo krátké, protože přece jenom my těch akcí moc nebo tak často neděláme, takže tady konkrétně v Praze šlo vlastně o 3 vystoupení. Ale i tak, na ten main event na Golden City Showdown, myslím si, že nikdo z těch lidí, kteří tam byli, nebo to pak viděli ze záznamu, tak nezapomene. Tím jsem si 100% jistý. To je do dneška jeden z highlightů AOV.
Další dotazy. Jak jsou na tom všichni rekonvalescenti spojení s AOE a jak to vypadá z jejich návraty? To znamená, že jde o Markusa Metru, o Dovra, o Erika Strange ne, protože ten u nás nikdy nezápasil. A to je asi všechno, myslím. Jo, myslím si, že jo. Tak, Markus Mitra, toho trápí rameno už velmi dlouhou dobu, dlouho se nevědělo, co s tím je, teď už se to nějak řeší, nevypadá to moc dobře, nevypadá to, že by to bylo na zápasení v tomhletom roce, což by mě samozřejmě hrozně mrzelo celkově pro jeho kariéru čertem AOE, i když samozřejmě v AOE si získal strašně moc fanoušků, to my jsme viděli, ale hlavně pro něj, hlavně na něj myslím. A my jsme byli i v kontaktu, i přes Roberta, který mu dělá manažera, takže stále tam je u něj taková otázka, je to docela nepříjemné rameno, není vůbec žádná sranda samozřejmě, a aspoň se to už tedy nějak konkrétně řeší, což je dobře, protože třeba ještě před měsícem byly obrovské otazníky u všech expertů, kde byl na konzultaci, tak se pořád nevědělo, co s tím má, takže teď se to aspoň už nějak hnulo, nějak se to řeší. Ale tak alespoň nějaké pozitivum, ale samozřejmě datum návratu vůbec není možný dát v tuhletu chvíli u Markusa, ne. Dover prakticky taky, rameno, vystupoval ještě na Championship Night, super, že to zvládl, vůbec to nebylo vidět na tom, že má nějaké zdravotní komplikace, pak si ještě střihnul několik zápasů jinde a pak už se tady rozhodlo, že půjde na operaci, ta operace dopadla výborně, my jsme se bavili před tou operací spolu, já jsem se ho pak ptal den po operaci, mě to hodně zajímalo a nedávno jsme spolu komunikovali. Já mám Dovra hodně rád, lidsky, osobně a celkově. A tam naopak pozitivum je, tam mi dokonce řekl, že to vypadá, že by se mohl vrátit do ringu už v září pro zápasy. Za což jsem strašně rád, celkově pro něj, protože Rus of Hungary měli našlápnuto a Dover byl na tryoutu WWE a kdo ví, třeba se dostane do NXT UK, já bych mu to hrozně samozřejmě přál. A jsem hrozně rád, že všechno dopadlo dobře a že bychom mohli vidět Dobra na nějaké další akci, na té nejbližší akci, mimo breakoutu samozřejmě. Takže tohle, proč se neohlašují všechny zápasy dopředu? Určitě není z toho důvodu, že bychom jsme byli nějaký líní, nebo bychom měli takový ten lazy booking, že nevíme, co s těma dalšíma. To v žádném případě, protože už před ohlášením main eventu z 99% už máme celou kartu načrtnutou, takže o tom to není. Je to systém, který děláme, je to z toho důvodu, že chci dávat lidem to překvapení. Samozřejmě, že to neznamená, ano, ty nejlepší zápasy oznamujeme, což v tomto případě jsou samozřejmě ty dva hlavní zápasy Boldo Bones a Ikaru Slaky, to je jasné, ale oznamujeme třeba někdy i zajímavé zápasy, koncepčně třeba Gauntlet, než jsme se teď rozhodli oznámit, protože jsme to dřív nedělali, a také ženský zápas, abychom dali najevo, že tam budeme mít ženský zápas. Čili se to řídí určitými pravidly. Jsou i další společnosti, které to takhle dělají. VXV to třeba dělá pravidelně, kromě třeba svých úplně největších akcí. A třeba i House of Hardcore, Tommyho Dreamera, dělal některé akce, kde neoznámil vlastně vůbec nic. Dá se to vnímat jako taková televizní show, kde tam přijdete a nevíte, co se bude dít a necháte se překvapit. I když tady samozřejmě víte u 4 zápasů, že na vás něco takového čeká, ale mně se tahle ta varianta líbí, zatím se mi líbí daleko víc, než když se oznámí všechny trumfy, když se oznámí všechny zápasy dopředu. A samozřejmě také víte, jak to chodí tady na této scéně. Čím více zápasů oznámíte, když oznámíte úplně celou kartu tak, a dostatečně dopředu, tak se hodně vystavujete také problému toho,
že byste pak museli složitě vysvětlovat lidem, že tenhle se zranil, tenhle ten třeba nepřijel. Tady třeba právě naopak, když se nám buď někdo zraní, nebo někdo nemohl dorazit, že zůstal na letišti a takhle, z těch lidí, kteří sice byli oznámeni, ale nemají zápas, tak my můžeme rychle zareagovat, velmi rychle zareagovat a udělat z toho něco, co člověk vůbec nečekal. Člověk tam přijde s tím, hele, je to tam jasně nalajnováno takto a najednou tam do toho vleze něco jiného. Člověk samozřejmě, kdyby byla obrovská nevole ze strany fanoušků, jako, že většinová nevole, že chtějí, abychom oznamovali všechny zápasy, tak si samozřejmě s managementem na tohleto sedneme a budeme to řešit. Ale zatím jsem nic takového nezaznamenal. Já osobně to preferuju. Samozřejmě ne všichni se dostanou na ty oznámené zápasy. My se to snažíme točit, ale právě ty top zápasy je jasné, že nejenom, že musíme oznámit, ale vidíte, v případě main eventu jsme to oznámili 2 měsíce dopředu dokonce. Na den v WrestleMania 7. nebo 8. dubna jsme oznámili main event na 2. června. Tak, aby se člověk mohl opravdu těšit, že to je fakt top zápas, na který se vyplatí těšit už ty 2 měsíce dopředu. Uvidíme v AEW ringu zase někdy Erika Strange. Erik Strange je teď v Kanadě a bude se vracet teď na konci května do ECCW. Má našlápnuto úplně neuvěřitelně. A myslím si, že, jak se říká v Americe, bude silnější než kdy předtím. U něj to platí dvojnásob, protože to ten chlapík nemá prostě ten, tu naši slovanskou mentalitu, tenhle ten jde dopředu. A hrozně se mi líbí, jaký přístup k tomu má. Strašně rád bych ho viděl jednou v AEW ringu, to je jasné. Takže jakmile jsem pojede někdy na nějakou dovolenou třeba, i když teď tady měl několika měsíční dovolenou dokonce kvůli tomu kolenu, ale pokud sem přejede na několik měsíců jen tak nějak třeba odpočívat nebo co já vím. A zrovna to bude v termínu, kdy bude nějaká AEW akce, tak 100% si ho stáhneme. Si ho stáhneme a bude u nás zápasit určitě. Erik Strange je výborný kluk a jako wrestler jde neuvěřitelně nahoru. A má to všechno srovnalý hlavě tak, aby mohlo opravdu dojít hodně daleko. Opravdu hodně daleko. Uvidíme za 2 roky. Já mu opravdu hodně věřím. No a tím jsem vyčerpal úplně všechno a nezbývá mi nic jiného, než jenom vám popřát krásné dny. Už jenom těch pár dnů do breakoutu. Budu se na vás všechny moc těšit s naším týmem, s AEW crew, s managementem a s dalšími lidmi, kteří nám pomáhají, protože opravdu uvést to do procesu, tenhle ten náš cirkus je šílenost, ale je to super spolupracovat s takovými lidmi a já se na to moc těším na další neděli, na Den wrestlingových dětí 2.6. AEW Breakout. Bude to velká věc, já osobně se na to moc těším i jako fanoušek. Máme dobrou kartu, máme dobrá nová jména. A jsem zvědavý, která z těch men na vás zapůsobí nejvíce, z těch nových men nebo ze stálic, a taky jsem zvědavý, jak budete reagovat na některá překvapení. Takže těšme se společně a díky moc, že jste se dívali na tuhletu preview show. Pochopitelně, pokud by vám ještě něco nebylo nejasného, klidně dávejte komentáře dolů tady pod tohleto video. A já na to odpovím úplně bez problémů, abychom to měli všechno na jednom místě. Takže se mějte moc fajn, no a na AEW Breakout 2.6. v neděli se budu těšit.